Takže koukáme na video a ty mi řekni, kolik jsi naměřil, jo? Schválně. No čím seš dál jako od obrazovky, že jo, tak tady to běží hodně. Mm-hmm. Tady to má, to vyskočí na 2 mW, skoro 7 mW. Mm-hmm. 7, 12, dokonce 11. Jo. A tady, když mi to půjčíš, tak tady asi důležitý teda říct, že existuje stupnice od zelený do červený, která zhruba by měla říkat to, že zelený je OK, oranžový už je jako bacha, může to být nebezpečný pro děti a červený je nebezpečný prostě pro každýho. A 7 mV jsme teď naměřili, což je mezi žlutým a červeným. Jenom takhle jako u počítače, když se koukáme na video. Jo? No, maximálně jsme naměřili 77,9. 77,9 mV, 77. Hmm. Tak to je mezi... Miliwattů. Mili ve vatech jsme, jasný. Takže to je mezi posledním a předposledním červeným dílkem. Hmm. Zajímavý. Takže jako velmi nebezpečný. Tady mezi těma dvouma. Nejvyšší naměřené záření je 0,045. 0,04, tady nám stupnice začíná na 0,06, takže jsme úplně jako dole. Dole, no. Jo? A teď, když začneme... 0,07, už nám to stoupá, 0,08. Když začneme volat. Furt jsme v zeleným. 0,33. 325. A tady teď tomu nerozumím, protože vidím 527,1 no, tak to je ano. Miliwattů. Ano. 527? Ano. Což mi přijde nějaký strašně moc, protože tady ta stupnice končí na 180 mW na metr čtvereční a tady no, já vidím 527. To ukazuje, že to už je hrozně nebezpečný a tohle to ještě vlastně třikrát víc než to nejhorší nebezpečný. A jak je to nemožný? Takže když to má člověk ucha, tak mu to vyloženě vrtá dílo do hlavy. Teďka největší naměřený je 0,20, mm-hmm. Což je vlastně asi Wi-Fi, ne? Teďka, když budeme volat, takže vlastně já to teďka dám sem a ten telefon bude teďka volat, takže jo. Telefon, který voláme, bude daleko. Jo. A bude to jenom tady ten, co já vytáčím někoho vlastně. Tak teďka to dám sem a teďka tohoto mám ucha. Ano. Volám 399 mW už máš. No. Tohle mám ucha, tady mám ucho, že jo? Mm-hmm. Hlavu, mozek. Hm. 480. Když to dám potom jenom dál. Praská stupnice, 480. Když to dám kousek dál, tak už je to jenom 10 nebo 22, čím dál to jde. Tak počkej, tohle je taky zajímavý, no. Dej... No. Mm-hmm. Pojďme si tohle ještě zopakovat, já jsem nedával pozor teďka. Když zkus zavolat ještě jednou. A já se dívám na to velký číslo, který tam je, jo? Dobře, tak já teďka volám Tomáše. Takže zkusme začít u toho. Takže teďka voláme a vlastně teďka jsme... Má 230, 195 mW na metr čtvereční. 270, 325 a už jsme 17, 10, 11, 9, 6... Tam jsme asi tak 20 cm od toho, že jo? 4, 2 mW. 1. Tohle vlastně pro mě bylo největší aha, musím říct, že když seš přímo u toho telefonu, tak prostě ti praská stupnice a když to vzdálíš pár centimetrů od aparátu, tak vlastně jako to záření je úplně jako po několik řádů. No právě každý výrobce má vlastně napsáno v manuálu, který dneska už ti nedávají, který už je někde zahrabaný v menu telefonu, že to musíš mít minimálně asi 1,5 inč nebo 2 inče nebo kolik to, což je asi kolik. 5 cm nebo kolik, že jo, od ucha, mm-hmm. Jo. A když to není, tak to vlastně používáš jakoby nesprávně, používáš to, nepoužíváš to podle návodu. Takže když třeba ty, takže budeš teďka ty soudit třeba firmu Samsung, jo, že třeba máš rakovinu mozku, tak oni řeknou, no, pane, a jak pak dlouho jste to, jak vy to jako používáte, ukažte mě, říkám, já to používám takhle, uh-huh. Říkám, no jo, ale víte o tom, že v návodu je napsáno, že to musí být minimálně tolik jasně. Od ucha, vy jste porušil návod. Uh-huh.
A nemá šanci. Jasný, no, jako příbalový leták u léků. No, a plus, co se děje, třeba mi řeknou, že třeba běž se pojistit, třeba vlivům elektromagnetického záření, tak žádná pojišťovna nepojistí, jako proti jako liability. Jak to? Protože oni vědějí, že to je hrozně nebezpečný, takže žádná pojištěna na světě a všechny mají napsáno excluding electromagnetic radiation. Takže stupnice je v milivatech na metr čtvereční, tady zelená škála, začínáme na 0,06 mW na metr čtvereční a konec škály, červená část spektra, jsme na 180 mW na metr čtvereční. A jdeme se kouknout, co nám vyzařuje Wi-Fi. V bytě máme 0,14, 0,8, 0,24, vcházíme do pokoje, kde je Wi-Fi. Takže už jsme 1,2,5, 5, 3, 31, 340, 450, 180, skáče to jak blbý. Připomínám, že stupnice končí na 180 mW na metr čtvereční. A tady jsme naměřili 761 mW na metr čtvereční max. Zajímavý. Natáčím, co to tady máš, jo? Tak vysvětli, co to má být. Takže jak se dá vlastně v dnešní době být připojený k internetu, aniž by člověk používal vysokorychlostní nebo elektromagnetické záření Wi-Fi? Takže většina dneska telefonů moderních je schopná běžet přes kabel, jo? Takže potřebujeme vlastně, tohle je USB-C, takže potřebujeme USB-C a normální USB adaptér, který se zapojí do telefonu. A pak potřebujeme něco, co je vlastně z USB na Ethernet. Jasný. Se zapojí sem. Takže tři dráty. Takhle. Normální kabel. A k čemu teda ti pak je jako takhle, jako proč bych tohle měla dělat, když mám počítač? Na telefon. Takže telefon data jako. Takže my se máme tlačítko Nokia, nás to vlastně netrápí. No, takže se to dá do aeroplane modu, to znamená do letadlového režimu, takže ten telefon vlastně není schopný nic vyzařovat. Jo. No, pak na to zapneme Ethernetový kabel. Jo. Že jo? A funguješ normálně. A tohle to se dá do routeru. Jo, a jedeš normálně na internet. A normálně člověk může používat Skype telefonování, může to dát k uchu, WhatsApp telefonování, že může to dát k uchu a je tam nulový záření vlastně. Je takhle. Ano, a když nemáme router blízko, tak můžeme použít vlastně tyhle ty adaptéry, které jsou vlastně přes... To se jmenuje jak? Elektrický, to je přes elektrický vedení to jde. Jo. Jo, to znamená, že se z tohohle telefonu to dá do jednoho adaptéru. Mm-hmm. To se zapne do zdi. Mm-hmm. Jo. A jsi na internetu? A potom musíme mít druhý, který jde z routeru. Jo. Toto se dá do zdi a tohle se dá do routeru. Jo. Takže ten router vlastně a potom vede ten i posílá internet přes elektrické vedení v baráku, který může být až do zásuvky a od zásuvky to jde sem do telefonu. To už mi přijde nějaký složitý, ale rozumím, no. Jako lidi, kteří tohle pálí, tak si myslím, že si to můžou pak dozjistit případně. Dobrý, děkuju. No tak Waldorfská škola v Sydney, vlastně když jsem to zrovna byl se s nima bavit o Wi-Fi-ně, tak říkali, no to je náhoda, my zrovna teďka píšeme jako memo, jako poznámku pro rodiče, že mají zákaz si chodit pro děti s telefonama, buď to jenom se je nechat v autě, anebo je musí dát do letadlového módu, protože ta škola nemá žádný Wi-Fi a nechtí ani lidi, co by tam chodili. Jo. To se těmi člověče stalo, když jsem seděl na třídní schůzce u nás ve škole a vyprávěl jsem tam o tobě, tak myslím si, že tam je pár lidí, kteří o tom něco maličko vědějí. Jedna maminka právě řekla, no ale uvědomte si, jak nás tady sedí těch 25 rodičů, jaký tady musí být záření. Každý máme v kapse mobilní telefon. No a tak já tomu chci teďka něco říct. Já jsem vlastně za poslední roky, co jsem zažil nejhorší vlastně vliv na mý zdraví v tomhle ohledu, bylo
v jeskyních v Modrých holách. My jsme šli vlastně na tour do jeskyní a jsem se hrozně těšil, protože jsem si říkal, že tam nebude absolutně žádný záření, a protože to bude hluboko pod zemí. A potom, když ten, a zapomněl jsem na to, že tam bude se mnou pár lidí, kteří budou mít telefon v kapse, a z pravidla každý telefon má dneska zapnutý Wi-Fi, má zapnutý Bluetooth a má zapnutý 3G nebo 4G data plus telefon na telefonování. A když se dostanou do místa, kde tam není signál, tak ten telefon začne pracovat na nejvyšší obrátky, to znamená, že jeho výkon se třeba z 10 nebo ze 100 násobí. Tím pádem se nějaký vybíjí rychlejší baterie, protože hledá ten signál. Mm-hmm. No a vzhledem k tomu, že v té době, kdy jsme tam šli, to byla asi zatím největší skupina, co ten průvodce vůbec měl, to bylo asi 65 lidí, tak tam bylo asi 65 telefonů a každý telefon měl zhruba 3 nebo 4 různý typy vlastně záření. Jo. A plus teda, že jo, některý foťáky mají dneska taky Wi-Fi, nebo děti měli, že jo, iPady sebou a tak na fotografování. Mm-hmm. Takže já jsem skutečně myslel, že tam dostanu prostě infarkt, protože to bylo tak nepříjemný prostě pocit, jo? Že člověk prostě úplně nemohl dýchat, a takže jsem musel vždycky potom ke konci jít za tou skupinou, abych vůbec jako fyzicky přežil, to, což bylo hrozně.